Jo, jo, máme pivo. Akorát mám takový menší problém. Dej mi ho, já nedošáhnu na to svoje. Tak dík. To je dost. No a to pivo je velký, čuměk, je to obří. Jo, protože to je 645, myslím, nebo... No je to, je to větší pivko, no. Prostě je větší. Nevím, 620 ml. Takže prostě ne půl litra, ale 120 ml víc. Máme tu hudbu, repráček, svůj vlastní bazén, takhle. Jo, hele, čum, tamhle máme pokoj. A vlastně tohle je celý pro nás. Tak na zdraví, čusbus, autobus. Čus, Sandos. No jo, no.